výborně dneska, ale dočíte si to dneska, protože dále mám dvě holky, jedna z Ameriky, druhá je taky se mnou z Prahy, a oni vám budou zpívat, ale pozor, to si necháme na pozdější, jo? Takže co slyšíte? Slyšíte asi tak hodinku a my mám, dáme takový program. Já vám právě představím své muzikanty, co mám tady, protože to musím, že každý si myslí, že to je takový, že se také šáhne, a ono to hraje samo, a ono to tak není. Tak já vám ukážu muzikanty, potom děláme trošku něco taneční, s tebrou. Díváme. A zakončíme trošku Vánocema, protože my se blíží a těšíte se na Vánoce? Takže jo. Ale já vám budu hrát písničky, které si myslím jako Pražák, že vy budete znát, protože se na Slovensku hodně často pomýval, že jsem hrál s Lenkou Filipovou, nevím, jestli znáte kytaristu, a taky jsem toho hrál s Honzou Nevědem, to znáte? Tuto písničku chtěl bych si, jo, no. Tak s těma dvěma jsem byl na Slovensku moc a moc často a miloval jsem vaše halušky, strašně jsem měl rád. No. A teďka jsem tady po dvou letech v podstatě a zase se sebou tyto holky, ale uvidíte, to bude perfektní. Takže já to rozjedu trošku tanečně. A jestli poznáte tu písničku první, jo? Vám líbila víc.
ještě do představení svůj nástroj, abyste viděli, co všechno ještě fantasticky umí. Umí věci jako třeba střílet, nebo helikoptéru, nebo umí třeba křičet, dostat pěstí, nebo třeba, uvidíte sami. Bude to skladba, kterou určitě znáte. Já mám kousíček takhle to. Výborně. Znáte to do hlavy? Velmi dobře. A teďka se v Praze natáčel druhý díl. No, takže nebo další díl. Ne, to pomíš byli dva, jestli ty díly, jo? Tak se natáčel nový díl. Tak já mám za tu hlavní melodu, jo? Kde se bude střílet? Tak já půjdu.